ale on je takovej, tak to jsou všichni, podle mě, když děláte servisáka, tak musíte být trošku takovej svérázný, protože kdo by chtěl jako strávit 8 hodin nad snowboardem a jenom jako buď mazat nebo škrábat. A on to dělá to... 8 hodin? No, třeba dlouho, všichni to tam dělá. A není to nějaká, jako, že by to mohl mít za půl hodiny a není schopný. A tak samozřejmě musí trošku vypadat, že něco dělá. Ne, to ne, je to fakt dřina, no. Obzvlášť na ten podzim, fakt se musí strávit nad tím ty hodiny, aby to pak jelo. No dobře, ale tak on je pověstný, ale ukazuje se, že maže dobře teda, ne? Jo, no jasný, jasný. A jo. Tak tohle je hlavně jeho kontinent, že jo, Severní Amerika, Kanada a tam ten sníh je trošku jiný než v Evropě. A tam mě taky tam je jiný sníh, jo. No, suší. Tam je suší vzduch celkově. Vlastně ten kontinent je hodně, hodně velký a to moře tam nějak k tomu nedosáhne. A jo, ta vlhkost neovlivní tolik ten sníh a ten sníh je opravdu suší a takovej. A obzvlášť u tak, kde byl právě mistrovství světa, tak to je nějak jako poušť více. Jo, je tam nějaký to mrtvý údolí. Jo, a čili, když je suší, tak to líp jede? No, pokud... Je těžší namazat pro Evropana. No. Evropan vlastně ten, jako já si to tam jsou je. Problémy, to no, v mě v životě ne. Američanům to jede a my se tam... Evropan trápí. Má problém to namazat v Americe. No jo, hrozné. Jakože nezná ten sníh? Nezná ty podmínky, no, protože každý servisman má vlastně takový velký zápisník a do toho si píše, jako co kde jelo, když bylo jaký počasí. Náš si to nepíše, náš si všechno pamatuje. No, protože on takový napůlku vzelný, ale většina má ty bločky a samozřejmě ten Američan má ten bloček širší pro tu Ameriku a Evropan má širší pro tu Evropu a ty sněhy tam jsou opravdu rozdílný. A to je teda výrazný rozdíl, jako když jedete na tom prkně, tak to cítíte, že to je fakt rozdíl. No, hlavně my to cítíme nejvíc v tom, jak to reaguje a jak se ten sníh chová při tom zatáčení. Vyjedete po rovině, zdá se vám, že dáváte úplně to nejvíc a najednou vás někdo bokem začne předjíždět. No, tak to asi... mám celý život. No. Servismana no. změnit. Ne, ale počkejte, no dobře, ale na druhou stranu, tak když se to ví, teda, že v Americe je to jiný než v Evropě, no tak to teda mě pak závisí taky, kde jsou ty závody, že jo? No to jo. No. A nejhorší sníh je, kde je na závody teda? Tam, kde prohraješ. To no, tak asi jo, no. Ne, pro mě je nejhorší takovej ten, a to není jako místo, to je takový ten těžkej, mokrý, ale zároveň třeba trošku pak do toho začne mrznout a taky jako divnej. Nebo takhle, když občas... my jsme mývali, ještě sníh byl dobrý? Jo, tak občas umíme i dobrý. Já mám třeba ráda i ten jarní. Ten jarní je super, to prostě je taková břečka, člověk má z toho takovou srandu, že jo. Jezdí do 11 výstavy. A co ten umělej, jezdíte na tom? No, tak víceméně v Čechách podle mě jezdíme všichni skoro jenom na umělý. A hlavně ty překážky se vlastně staví z toho umělého a pak na to napadne třeba nějakých 10 cm. Ono se to nezdá, ale ono je obrovské množství toho sněhu potřeba na tu trať, takže jako myslím si, že skoro žádný areál nedokáže postavit trať jenom z přírodního sněhu. Přírodní, ano, ale jak se jezdí na tom umělý? No tak co já jsem slyšela, tak oni dokážou udělat i prašan. Tam jde prej o to, v tom technickém, u těch dělů. Nepouštěj se na ten kejlet. Jenom, to jsem slyšela od rolbařů, jo, takže možná to je správně, budu mluvit pravdu. Že záleží, jaký poměr vody a vzduchu tam dáte. Takže když dáte samozřejmě málo vody, tak máte sice málo objemu, ale aha, prostě kvalitnější sníh. A když potřebují na začátku prej to nastříkat, jako aby měli aspoň ten základ, což je jedno jaký, tak přidávají hodně vody, aby měli větší množství. No, já se v tom zajímám trošku. Ne, tak ale, no tak druhá pravda je, že vlastně člověku to dojde, až když se nad tím trošku zamyslí, že vlastně sníh tam hraje roli, počasí, že jo? No, pak jako je, nálada. Tak máte vyzkoušený, kdy jezdíte líp a kdy hůř třeba? Podle mě všichni jezdí líp, když je vidět, no. No tak to věřím. Věřím, že to je výrazně lepší, než ale dobrý je si vlastně do hlavy dát takovou myšlenku, že když třeba prší nebo je opravdu blbý počasí a blbě vidět, tak to je pro ty ostatní mnohem větší jako zátěž, než pro mě samotného. No, a to, když člověk dokáže, chvilkama to jde, chvilkama je to trošku těžší. A pak, když třeba dojede předposlední, tak si může říct, že kecel. Že se mu to nepovedlo. Že si lhal. Hlejte, a kolik máte těch prken? To já moc už nevím, já vlastně se těch prken skoro nedotýkám, já přidělám jenom vázání. Oni moc nechtějí, abych s nima nic dělala, protože to neumím, tak abych je nedotýkala. Kdyby se vyměnila, oni by pak nevěděli, jaký mají vzít. Dobře, čili ne, když asi se chy... 10, dejme tomu. Dejme tomu, a vy se chystáte na závod tak, že teda přijdete tam, někdo přinese prkno. Ne, to zase ne, jako já si ty prkna nosím sama, ale tak jsme v mazárně a servisák mi řekne ráno, vem si 4, 5, 6 číslo a na sedmičce se jenom jako rozjezdíš a člověk si tam přidělá ty vázání a
pak je na tom startu, přiveze si tam ty brkna a na tom startu ten servisák se o ně stará a říká, snaží se jako podsejdit na tom sněhu a pak mu řekne, no tak si jim teďka šestku, druhou jízdu si projedeš tu dvojku a pak prostě podle té situace tam řeší, který to brkno. To je taky jako část talentu, když ten závodník dokáže jako nechat tu zodpovědnost na tom servismanovi a vlastně se nevěnuje tomu, jak, na jakým prkně jede, nějaká pověrčivost nebo něco podobného. Já bych teda, podobný. Samozřejmě, kdybych dojel blbě, tak bych mu řekl, mi vybral tohle prkno. Jo, tak jsou takový. Tak to samozřejmě může člověk udělat vždycky, že jo? Ale co příště, jo? Mě nejelo prkno. Takže. Dobře, a kolik lidí se stará o ty prkna? O moje se stará jenom ten Kanaďan. Ten Kanaďan. A pak samozřejmě, nebo on dělá i struktury a všechno víceméně, no, takže to objedná. Struktury? Tam na té skluznici musíte mít takovou strukturu, takový vzoreček, takový lehký drážky, tam jsou úplně jemňoučky. Žádný detaily jsme říkali, žádný detaily. Jo, ale tak to no takhle, aby se to neprozradilo. Ne, to ne, ale aby jsme tady nebyli moc dlouho. Tam se... Tak, kolik stojí jo, takový prkno? Že bych si ho chtěl koupit. To nejde koupit, ne? Jo, to jde. 1500 no. euro, 1500 jo. euro jedno asi. Tak to není no. tak drahý. No, to není, když jich máte 10. No, tak vaše a bude já naší. Samozřejmě dostávám. Já vím, no, ale vy, pak je vracím. No, ale vy byste měla je prodávat s tím jménem Samková. Tak to je prodává až ten pán, který, mu, který je vyrábí. Já mu je fakt vždycky vrátím po sezóně a on je prodá. No, tak nějaká dobročinná dražba možná. No, ale a jsou tam nějaký nový trendy s těma prknama? Mění se to? Nebo může se to měnit? Nemůže, ne? To prkne... Trochu jo, samozřejmě každý pořád, ty velký státy hlavně dělají výzkum a pořád to vyvíjejí, ale teďka poslední dobou nepřišlo nic. No, ale velikost nemůžou změnit. Jo, nebo... my máme každý, jaký chce, my nemáme žádný pravidla. My nemáme vůbec jako v tomhle pravidla jako lyžaři no, třeba. No to bych přišel to... s prknem přes celou sjezdovku. No, tak že jo, mám jiný prkno než ostatní. Ne, to ne zase, ale tak každý má svoje prkno a vy opravdu? S tím výrobcem, protože to, ty výrobci snowboardcrossových prken jsou tři asi na světě, jako aha. Švýcaři a Rakušáci a pak je možná ještě jedno nějaký, ani nevím. No, no. A vy přijdete za ním a řeknete, já tam chci takovýhle vnitřek, takovýhle vystužení, takovýhle tvár, bla, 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 cokoliv. Jako. A on to vyrobí. A to se pak testuje a pak mu řeknete, tohle mi nesedí, a tak chci zkusit tohle, tamto. A já třeba mám už asi 4-5 let stejný jako stejný, ten tvár a to. No, já myslím, že je předepsaná dílka toho prkna, ne, šířka vůbec. Toho prkna. Nějaký zaoblení nebo co, a takže to ještě kontrolují před závodem. U nás se nic nekontroluje, ani na oblečení nemáme jako žádný. Oblečení taky nemůžete v manžestrákách až dolů. No, což už nikdo nejezdí. Američani jezdili, ne, v těch v džínách? No a měli takový džínečky, no. Opravdu. A já tohle dosáhnu úplně pohodlně. A na těch horách je to nejlepší, protože tam tu furt máte, samozřejmě nic proti Labi a Vltavě, ale přece jenom je to takový, že tam v Bráníku vám tam plavou ty labutě, nutrie, všechno možný. A ty, ale u nás jsou na tam, horách no, je to nádherný a ta čirá voda, nebo když jste někde v Alpách. A ještě s tím sněhem, že člověk kouká na sníh, leze do vody. Je to krásný, ty výhledy. A s Činohrou to nemáte? Tam jako taky někdy v noci jako svítím. Teď jsem... Takhle, vy trpíte trošku nespavostí. Ano, ano, jo, ani jo. se s tím netajím. Kolik spíte hodin? Já spím dost. Jo. Já trpím nespavostí ve chvíli, kdy přeskočím tu hodinu, kdy je to dobrý. Takže já naopak chodím spát třeba v 10:30. No. A když to tak jako stihnu a není moc velký vzrušu a nikdo mi tam moc nespívá, tak usnu dobře a jako můžu spát do nekonečna. No tak ale, asi ne, ne. No, rozhodně mám ten pocit, když jo. ráno vstávám. Ale spím hodně, jo, a potřebuju to. Akorát, když pak hodně pracuji a kor večer, no. tak překročím tu hodinu, kdyby to ještě se vyplo. Jo, a, už se a pak už to nejde. A pak jste vzhůru až do rána? Nebo dlouho? Ano, mnohdy i tak. Tak to ne, to já nemám. A jak vy spíte? Já. No. Se urazila, teď už nebude. Ne, ne, ona pospávala tady. Já na ní koukám, jak si tam tak jako... Já jsem vůbec jsem čekal, že řekne výborně, já spím třeba i na gauči. No tak jo, no spím docela dobře asi. Já chodím teda okolo 10. spát, já vidíli, vydržím skoro. No. Tomáši? No, já spím trochu míň, ale já dbám rady jednoho servismana, který oni jako spějí obecně hodně málo, jo. To bude když tak rada pro vás. On říkal, že má jako jasný recept na to, jak spát málo, ale a přitom být, přesně tak, a být odpočatej, ne? A já jsem říkal, no tak co děláš, jako? A on říkal, no to je jednoduchý, já spím rychle. Asi dobře maže. Ale,
Ale jako nevysvětlili přesně, jak se to dělá. Teda to. Já mám teď takový ty debilní hodinky, co všechno vědí. A třeba včera jsem usnul na gauči, to mě se občas stane, jo. Pak řekli hodinky. Ne, usnul se. Dobrý, probudil jsem se a šel jsem to. A za půl hodiny oni mě pípli a napsali, zaregistrovali jsme spánek. Byl hodinu 10 a byl velmi kvalitní. Ale to dneska si můžete dát aplikaci, hodinky, budíky, všechno. Oni vám ráno řeknou, co se vlastně v noci dělo. Jestli jste vyspala dobře. Si ráno podíváte a vidíte, jak jste na to. Já to vím, tam jsou ty křivky. No křivky. Jak jsem spala, no, že jo. No. Ale tam je další věc, je, že některý, nevím, asi už to zlepšil, ale člověk musel mít takhle na té posteli, kde spal. Já jsem pak nespala furt hrůzou, že si jako lehnu na ten. Jo, ne, protože ne. To snímalo vlastně pohyb toho člověka. Ne, teď stačí třeba hodinky. No. A mohla byste zkusit dát manželovi schválně, co by mu vyšlo. Je. Třeba že to není tak kvalitní, ten spánek. Je možný, že u něj jde spíš o bezvědomí. Zaznamenali jsme bezvědomí, ale bylo kvalitní. Ne, nekvalitní bezvědomí. No, ale ono bohužel to má tu nevýhodu, že se na to ráno podíváte a žijete podle toho, co vám napíše ten stroj. No, to je jako já chyme hodil do stroje. No, ano, jo. Ano, to je přesně ono. Že prostě vy podlehnete zcela tomu sdělení. Ale na druhou stranu, tak když to máte do půl jedenáctý, to ještě jde, no tak na mě je to brzo, já v půl jedenáctý jako nemůžu jít spát. To začíná noc. To zaznělo krásně. Je ticho, je klid, to je krásný, krásný čas. U nás je ticho dřív. No ale venku není ticho. No tam není zase ticho nikdy. No v noci je relativně, i pocitově ta tma, že jo. Ne, mně by nevadilo být zhůru, ale musela bych mít ráno čas. A vy ráno vstáváte brzo? No tak na mě brzo vlastně kdykoliv ráno. Jo, jo takhle. Vy, že neznám když už spíte, tak byste spala hodně dlouho. No. A tak to zkuste někdy. Třeba 2-3 dny. Neskusila jste to? Ne, asi to bych úplně nedokázala, to by bylo dobrý. A ještě kdyby se to dalo do forety, že když tady naspím 2-3 dny, tak no, pak můžu tak třeba zase 2-3 dny bez, ale asi to takhle úplně nefunguje. Mám pocit, že by to úplně nefungovalo na děti. No způsob. Na děti je třeba jim napsat oni dopis. Často, ne, tak oni často musí chodit do školy, tam úplně to taky tak to nejde. Manžel, no. Maminka spala 2 dny, nemohl jsem jít do školy. No tak manžel musí říct, že maminka se necítí dobře, proto je vede do školy a že ona se z toho vyspí. Možná by pak na ně byly hodnější v té škole. Je teda pravda, že by ty děti mohlo znervoznit, kdyby maminka 3 dny spala. Jako. A mohlo by se dokonce stát, že by přišel někdo ze školy se na vás podívat, když by to slyšeli, ale no a jak zvládáte ty starosti a povinnosti s dětma? Já mám teda, to rovnou řeknu, já mám chůvu. Máme už 9 let, máme výbornou paní, která vlastně... Takhle, když jste teda děti viděla naposledy? Tak Františka jsem viděla, když jsem v 5 odjížděla, přines mi ukázat slepici. Olíka jsem viděla asi tak... Slepici, kdyby... jako že ji namaloval? Ne, svoji slepici. On má doma slepici? On má 4, ne, má je na, jako v kurníku. Na v kurníku, aha. Tak ještě panu řidičovi taky vnucoval, že jací pohladí. Takže to jsem viděla v 5, někdy 5 minut předtím jsem viděla Olivera. A vy si hospodaříte, sbíráte vejce ráno a tak? Ano, no to si sbírá on, jo. To si sbírá, on si hospodaří, my babičky od něj ty vejce kupujou, my je dostáváme. Aha, a babička dostáváme. Má za 500 jedno vejce. To známe. Na, ty šikulo. On je chytrej, na. No, ale dceru je pravda, tu jsem neviděla asi 10 dní, protože někde v Německu na výměnném pobytu. Teda viděla jsem ji na telefonu. Na telefonu, no. To taky je. To je děti vím, jak vypadají. To je výdobytek dneska. Ale mám chůvu, protože to máme chápu. Nepravidelnou práci a prostě když uhodí rýmička, což ano. Počtu 3 dětí, já mám někdy pocit, že mi se tam musí dělat plány, jako aby to pokryly ty dny. Jo, to je to hrozně rafinovaně pokrytý. Tak úplně v mý práci nejde říct, jsem doma. Jo, já zůstanu a doma, protože... A teď, když jsou 3, tak už by opravdu jsme do té práce nechodili. Nechodili, a taky myslím, že s nima má někdy jako velkou trpělivost a má větší prostor dělat legraci. Já když jsem s dětma, tak furt se snažím dělat ty takový ty zábavy typu, tak budeme vařit večeři, nebo co kdyby jsme spolu uklidili. Pojď,
budeš mi pomoct. To je taková jako zábavná hrůza, no. Ona, protože to není jako její domácnost, tak může tam zlega dělat nějaký jako ufony a tak. No ale ona, když je dobrá ta chůva, tak je to pro ty děti ohromná hodnota navíc. Já jsem měla chůvu od 2 do 14 let a bylo to úplně bezvadný. Jako milovala jsem ji a když jsem byla doma, tak jsem měla pocit, že mají docela radost, že jsem tam s nima, jako, že mě neviděli pořád. A já jsem čet, že ve šlechtických rodinách chůva přinesla v podvečer ukázat děti rodičů. Oni je pohladili a zase odnesla, protože je šla uložit k spánku. No, ale by vlastně vychovávala s tím určitým odstupem od těch rodičů někdy docela přísně, protože to byla žena jaksi ze dvora, že jo? Ale bylo to normální a ona ta vzácnost těch rodičů určitá, že spolu nejsou pořád jenom k dobru, ne? No já když jako můžu být s těma dětma, tak jsem vlastně hrozně ráda, no. Že to není taková, že tam furt nějak bychom se motali jenom spolu, že se tam oni motají s chůvou a pak takhle se jim tam přimotám já a muž a pak zase nejde. Já myslím, že velká výhoda chůvy může být, že ona může taky manželovi uvařit někdy. Naše chůva nevaří. Ale to je taková krásná dáma, ale ona to řekla úplně předem. Takhle je schopná jim ohřát jídlo, ale většinou jsou to věci, které jako už jsou připravené. Ale mně se to vlastně i líbí, že zase, že se to nesveze do toho mýho, pojďme uvařit večeři. A ne, ale to jsou ty italské filmy, kde ta chůva pak dominuje tomu chlapovi přece, kde mu poroučí víc než matka nebo manželka, protože ho zcela ovládá tím, že se o něj stará. Od malá většinou do 60, že jo? Ale to je řada těch italských komedií, to jsem vždycky miloval a zároveň jsem jim záviděl, že mají takovou paní, co se o ně stará, myslí to s nima dobře a přitom od nich nic nechce, že jo? Ano. No, chůva je velká věc, nebo myslím si, že to se zase vrátí. A tak já myslím, že to není, že je to dnes docela běžná věc a takhle my nemáme blízko žádný babičky a dědečky, ty jsou trošku jinde a jsou ale oni babičky a dědečkové tak jsou celkově někde jinde, protože to byl zvyk. Jsou to babičky dědečkové, že jo, je to taky jiná instance, neměla by to být povinnost, je to, že si. No, oni jsou často aktivní. No, takže, právě, no. Že to my máme takový sportovní. No, oni jsou v kordilerách na půl roku, takže jako je blbý pak říkat, že byste potřebovali, aby byli zaseděli u vašich dětí, že jo. Ale to se změnilo hodně, přece to bývalo dřív, že v 60 ten člověk zůstal u těch malých dětí a s nima dožil. A protože taky to jinak nešlo a dneska to je úplně jiný a ty penzisti jsou aktivní, takže oni nemají čas. No a jako samozřejmě taky chtějí být s dětma a jsou s nima. Teď zrovna včera jsme takhle úplně museli zneužít dědečka, ten statečně přijel a hlídal nemocný děti, protože nám onemocněla už i chůva. A myslíte tak na to, když dáváte ty nemocný děti na starost dědečkovi, že by mohl onemocnět dědeček taky? Myslíme, proto nepřijala babička. Ne, ale právě byl hrozně statečný. To víte, že no. Na to myslí, ale museli jsme právě oba do divadla a chůva už ochořela. Byla, to už je nemocná chůva, jo? No, tak přijel dědeček a vlastně nás zachránil. To je takový, jako je to vlastně chlap a opravdu to tam celý zvládnul s těma. No, tak to je kráno, tak když je to jednotlivá výpomoc, tak to jde, ne. No, ale tak vy, když jste tohle, vy říkáte, že to byla jedna z vašich prvních přehlídek? Byla to úplně moja prvá ucelená prehliadka, vlastně bylo to v rámci Mercedes-Benz Prague Fashion Weeku. Mně je 21, já jsem malé dítě stále, takže za sebou mám. Že jste dítě pořád říkáte? No, tak určitě, tak ještě se necítím být nějakým návrhárom, jsem student, takže to stále tak vnímám. Ale předtím jsem měla nějaké. A myslím, že se vytahujete jako? Ne. No, takže to byla moja prvá taká celá velká prehliadka, ale předtím jsem měla nějaké školské práce alebo nějaké svoje prezentované různě na sociálních sítích, s kterými vlastně tiež ja dosť pracujem, ale toto byla celá nějaká velká věc, která můžem povedať, že to byla už prehliadka. Že to byla přehlídka. No a vy teda studujete UMPRUM, to znamená, to budete ještě 2 roky studovat, že jo? Ne, já jsem v druhém ročníku, to budu studovat ještě 4 roky. Ještě jo, je to 6 let. Tak to vyjdete už jako ve středním věku vlastně. No, pokiaľ vidím, lebo teraz vlastně jsem se věnovala víc této kolekci než škole, takže musím tam zaurgovat, aby jsme měli rádi. Jo, a jak to děláte s tím modelem, jak si s tou výrobou, to máte svoje lidi a oni vám to učijou, tak jak si řeknete?
Ja šijem z veľkej časti sama, no to je veľmi náročné na financie tieto veci, ale mám aj svojich nejakých krajčírov, ktorí mi pomáhajú, ale nejaké strihové veci si robím sama, potom vlastne tá prvá krásna tmavo vlastná modelka, tak ona pre mňa ešte, to je má spolužiačka, tajnička, takže ona to si sama ušila, potom sama odniesla ako modelka, tak to je ideálne. No a tohle jsou modely, které se jenom předvedou, ale neprodávají se. Já aj predávám, mám právě klientky, takže za to jsem velmi ráda, lebo to těž je úplně nejjednoduchší. A vlastně právě až za to vděčím tomu Instagramu, tomu, že jsem se předtím věnovala právě nějaké kariéry, já nevím, influencerky, alebo asi tak se to dneska pomenovává, kde vlastně ty lidé mě poznali skrz jako nějakou nositelku té mody a potom jako její tvorcu. Takže přirozeně vlastně chcou teraz ty věci, které já vytvářím, protože jich aj nosím. No a vy už nepředvádíte ještě, ne? Ale já jsem neměla nikdy nějakou velkou kariéru modelky, teda, ale předvádzala jsem právě i na této udalosti, kde jsem měla teda svou prehliadku a vlastně ještě i tento rok, ale stále jsou nějaké jména, například Miro Sabo, kterému jsem aj určitou tvarou značky, takže mu předvádzám. A vo finále teraz mám o mnoho viac aj fotení, dá se povedať, aj všetkých prehliadok, keď něco robíme, nejsem len modelka, jako keď jsem byla iba modelka. No a co jste říkala tomu rozruchu kvůli tomu lvu? Tak to budilo určitý rozruch. Som to úprimne vôbec neočakávala, keď to je asi také hlúpe toto povedať, keďže to mala na sebe obrovskú rúžovú vec, ale fakt som to nečakala, ja sa väčšinou oblečiem na nejakú udalosť 5 minút predtým, fakt vôbec nie som žena, čo by to nejak dlho riešila a potom tam idem a vlastne som skôr prekvapená, že som čakala aj od tých ľudí viac, že som prekvapená, že som nejak over the top, že som prešvihla ten dress code, ale ja som sa vlastne tie dni pripravovala na tú prehliadku Fashion Weekovú, tak že som sa snažila to moc ani neregistrovať, pretože to bude vždycky tak, že prvé dni boli krásne ohlasy a potom už hľadali, že kde mi vykúkli gaťky alebo tak. Takže túto fázu už som moc nesledovala. Ale vy ste skutečne šla niekam naproti do restaurácie. Áno, to je fakt pravda. Ja som bola celý deň, vlastne som pracovala, šila, takže som moc nejedla a nebolo mi úplne najlepšie, keď sme išli medzi tými svetlami. Vôbec som ani nečakala, že ma tam bude toľko ľudí fotiť a spovedať, takže sme aj došli jedný z posledných do tej sály, takže som sa neusadila. Potom hovorím, že nebudem z toho robiť problém, budem sa nájsť a pôjdem tam na tú afterparty, tak to je vždycky najlepšie, že? Jo, ale vy ste teda asi niekam na jídlo. Tam oproti, no vlastne. No, tak příští rok môžete rovnou sedieť už tam. Práve som sa potom na tej afterparty s veľa ľuďmi rozprával, že to veľa ľudí fakt robí, že chodí iba na tú afterparty. Ne, ale že budú vedieť, že vy se svojima modelama ste vedle. A budú tam fotiť. A ty, co bude super to zajímať víc než lev, tak budú rovnou na vás. Tak jo. A ty budú na lva, a pak se sejdete na afterparty. Skvelé. Dobrý nápad. Tak sa stretneme tam uproti na tej. Je to jedna z možností. No, ale no, a vy to predvádíte v Česku i na Slovensku? Ja to vlastne predvádzam už iba v Česku, pretože tu žijem a na Slovensku už nejak nemám kontakty s tou modou, alebo neviem, či tam je nejaká udalosť, kde by to bolo treba pre mňa vzácnejšie ako tu. Ne? Ja som bola veľmi ako rada, že som sa tam v takom nízkom veku dostala ako návrhár v rámci tejto udalosti, takže zatiaľ som spokojná, asi budem pokračovať tuto. Jo, no tuto, tak ono se tuto to taky prejaví a objeví a ešte tam plno příležitostí bude, no a tak musí sa chvíľku počkať.